Letenské derby nemělo nikdy favorita a už proto bylo vždy velkým magnetem pro fotbalové fanoušky. Takhle to vypadalo na hřišti Sparty v roce 1931. Slavie nastoupila v obvyklé sestavě s Pláničkou, Svobodou, Pučem a Ženíškem. Spartané už s belgickou posilou Brénem. Mezi diváky byl také známý reportér Josef Laufer. Milí posluchači sportovci, jsme na hřišti AC Sparty na Letné. V ligovém utkání Sparta Slavie vede Sparta 1-0. Ale Slavie je v útoku. Junek vystřelil. Němec v brance Sparty byl však na místě. Slavie teď přidává a spartianská obrana prožívá horké chvilky. Slavisté však zbytečně kombinují. Teď vidíme další úspěšný zákrok Němců. Němec vykopává, jeho míč letí na levou stranu spartianského útoku, který zakládá pěknou akci. Sokolás prohazuje Brejnovi, ale nic se nestalo. Pláníčka bezpečně kryl prudkou střelu. Další akce Slavie. Svoboda se probíjí, přihrávka napravo Junkovi, Junek ocentroval, je tam Puč a 1-1 vyrovnáno. Dokonce utkání zbývající minuty. Sparta je v útoku, Brejn střílí a už je to 2-1 pro Spartu. Utkání skončilo tehdy těsným vítězstvím Sparty. Její četní příznivci výsledek nadšeně uvítali a slavisté se zase těšili na brzkou odvetu.